Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 8. července 2022 a já vás vítám u zpráv. A protože jich je mnoho, nebudeme otálet a jdeme na věc. Washington Post píše, smlouva Elona Muska o koupi Twitteru je ve vážném ohrožení. Bývalý japonský premiér Shinzo Abe byl zraněn při útoku během projevu. Je ve stavu zástavy srdce a plic, informuje prefektura Nara v 6 hodin našeho středoevropského času. Muž, který zaútočil na Abeho, poskytl své první svědectví po zatčení. Řekl, že byl s politikem nespokojený a chtěl ho zabít. Ministři zahraničí zemí G7 si neudělali tradiční společnou fotografii kvůli odmítnutí diplomatů z G7 vyfotit se s ruským ministrem zahraničí Sergejem Lavrovem. Senátoři se rozhodli zakázat britskému velvyslanci v Moskvě návštěvu budovy Rady federace, vyplývá z hlasování. V Lotyšsku došlo ke skandálu kvůli tomu, že starosta Dougav Pils přišel oslavit Den nezávislosti Běloruska o tom, že se Andrejs Elksniš 5. července zúčastnil uzavřeného banketu v jedné z městských restaurací, informují místní média. To vyvolalo rozhořčení mezi státní bezpečností a lotyšskými médii. Domnívají se, že účast starosty není v zájmu národní bezpečnosti. Starosta zase řekl, že ve městě stále oficiálně působí běloruská diplomatická mise a žije zde také početná běloruská diaspora. Fotografie ruských kosmonautů s vlajkou Luganské lidové republiky na ISS naštvala NASA. Agentura obvinila Rusko, že stanici využívá k politickým účelům k podpoře speciální operace na Ukrajině, napsal Washington Post. Spojené státy žádaly o uznání amerických žoldáků zadržovaných na Ukrajině jako kombatantů. Uvedl to náměstek ministra zahraničí Ruské federace Sergej Ryabkov s tím, že toto téma nepokračuje. Poznamenal také, že činy zahraničních žoldáků na Ukrajině jsou jedním z nejvážnějších problémů ve vztazích Ruska a USA a dalšími západními zeměmi. Kombatant, tedy bojovník, je osoba, která je oprávněna účastnit se nepřátelských akcí. Jedná se o základní pojem mezinárodního humanitárního práva. Soudruzi z Kyjeva udělali chybičku. Euro poprvé za 20 let kleslo pod 1,1 dolaru. Evropská měna oslabila vůči americkému dolaru v době největší energetické krize v Evropské unii. Mezinárodní letiště Almaty pozastavilo tankování letadel, která vykonávají lety s technickým přistáním, a to z důvodu nedostatku paliva. Zvýšení daní a je to venku, vláda bude jednat o dočasném zvýšení daní kvůli Ukrajině, ale není to sektorová daň. Podle premiéra Fialy je nutné projevit solidaritu. Za válečné náklady zaplatí všichni Češi, protože daň se projeví zvýšením cen ve zdaňované oblasti.
Ekonom Lukáš Kovanda říká, v Německu podle vydání Financial Times omezují sprchování teplou vodou, snižují teplotu vytápění, zhasínají osvětlení, zavírají plavecké bazény. Kovanda upozornil na to, že každý Němec bude muset opustit svoji komfortní zónu, má-li země zimu přečkat. Domnívá se, že v České republice to bude těžko jiné, když má plyn sice z Ruska, ale právě přes Německo. Bývalý šéf FIFA Blatter a bývalý šéf UEFA Platini byli švýcarským soudem zproštěni viny z podvodu, nesprávného úředního postupu, porušení důvěry a padělání, uvádí France Press. Nizozemští farmáři ve svém protestu vytvořili slogan z traktorů. Název zní: pokud nejsou farmáři, tak není jídlo. Vedle britské ambasády v Moskvě instalují tabulku náměstí Luganské lidové republiky. Stern píše o tom, že dva vojáci Bundeswehru, kteří ukradli zbraně a vybavení z kasáren v německé spolkové zemi Šlevicko-Holštýnsko, plánovali vyhodit do povětří Krymský most. Podle německého vyšetřování dotyční patří do zločinecké skupiny tuctu lidí, kteří od loňského roku vykrádali vojenská zařízení ve svém regionu a plánovali odchod na Ukrajinu s kradenými zbraněmi. Japonský expremiér Shinzo Abe zemřel na následky atentátu. Bylo mu 67 let. Politik zemřel v japonské nemocnici, aniž by nabyl vědomí. Shinzo Abe opustil post premiéra v září 2020. Kabinet ministrů vedl 3188 dní, nejdéle ze všech svých předchůdců v poválečné historii Japonska. Po pokusu o atentát byl Abe při vědomí, ale už na cestě do nemocnice se jeho stav stal kritickým. Bývalému premiérovi Japonska selhalo srdce a plíce. Prezident Finska schválil novely zákona o pohraniční stráži, které umožňují instalovat zábrany na hranici s Ruskem, uvedlo finské ministerstvo vnitra. Rusko je schopno zaručit energetickou bezpečnost Evropy a absenci nebetyčných účtů pro občany Evropské unie, řekl Peskov. Návrat turbíny Siemens z Kanady pomůže zvýšit dodávky plynu do Německa. Je zvláštní, že nebyla vrácena dříve, řekl mluvčí Peskov. Dříve na žádost Berlína Ottawa souhlasila s výjimkou z protiruských sankcí a vrácením turbíny Siemens pro Nord Stream. Kvůli jeho absenci bylo Rusko nuceno snížit dodávky plynu do Německa přes plynovod na polovinu. Podle Kyjeva to vytvoří precedens pro cílené zrušení sankcí proti Rusku. Obchodujeme se zeměmi, kde jsou gejové popravováni a ženy kamenovány, ale odmítáme plyn z Ruska. Bildu to řekla vůdkyně německé levice Sarah Wagenknechtová. Sankční politika podle ní selhala a ničí Německo. Je to idiotské, kupujeme ruskou rafinovanou ropu z jiných zemí za přemrštěné ceny, protože ji nechceme kupovat z Ruska, řekla Wagenknechtová. Místo, abychom mluvili o alternativních dodavatelích ropy a plynu, které Berlín nemá, musíme se postarat o naše občany. Pokud totiž Německo bude obchodovat jen s těmi, kdo se chovají jako ono, pak bude muset EU omezovat obchod a ještě k tomu ne všichni. Podíváme se na Zelenského. Pokud západní zbraně v uvozovkách přijdou včas, vojenská část konfliktu skončí do konce roku, uvedl Zelenský v rozhovoru pro CNN. Inuloutka. Protesty farmářů se šíří Evropou. Němci se připojili k akcím Italů, Nizozemců a Poláků. Evropští farmáři nejsou spokojeni s rostoucími cenami paliv a hnojiv. Video z jejich akce zveřejňují místní obyvatelé na sociálních sítích.
Tučňáci z japonského akvária vyhlásili hladovku a odmítají jíst levné ryby, které jim začaly kupovat. Kvůli obtížné ekonomické situaci se ceny na lahodného krnase, na němž si dříve tučňáci pochutnávali, zvedly přibližně o 30%. Administrativa proto musela přejít na levnější ryby, na makrelu. Tučňáci však jíst odmítají, i když mají hlad, otáčejí zobáky. Jednoduše říkají, jeste tento humus sami. Lidová rada Doněcké lidové republiky zrušila moratorium na výkon rozsudku smrti. Belgický europoslanec Guy Verhofstadt griloval Fialu v Evropském parlamentu. Studená sprcha pro pana profesora Verhofstadt vyzval českého premiéra, aby podepsal zrušení práva veta členských států. Nehrajte hry a nemluvte jen o Havlovi, vzkázal. Ukrajina nabádá Kanadu, aby zabránila Rusku obnovit dodávky plynu do Evropy přes plynovod Nord Stream. To až vám zas bude Fiala tvrdit, že omezení dodávek zavinil Putin. USA vyzývají k terorismu. Bývalý velitel NATO v Evropě Filip Bredlov vyzval Ukrajinu, aby zaútočila na Krymský most. Píše The Times, podle bývalého vrchního velitele sil Aliance v Evropě je Krymský most pro Ukrajinu legitimním cílem, protože Rusko zaútočilo na její v uvozovkách území. Všechny mosty mají svá slabá místa. Se správným místem k útoku lze Kerčinský most zcela dostat mimo provoz, řekl generál. Tak toto je přímá výzva k terorismu ze strany úředníka. Fiala říká, Česko ve spolupráci s ČES získalo kapacity v terminálu na skapalněný zemní plyn v Nizozemsku, které pokryjí zhruba třetinu celkové potřeby plynu v zemi. A co další dvě třetiny, pane profesore? Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský se domnívá, že Spojené státy nedělají dost pro podporu Kyjeva. Toto hodnocení uvedl v rozhovoru pro CNN. Německý energetický koncern Uniper žádá stát o peníze na stabilizaci svého podnikání. Bez ruského plynu má firma problémy. Uniper v prohlášení uvedl, že kvůli 60% snížení dodávek ruského plynu je společnost nucena nakupovat tento typ paliva od alternativních dodavatelů za ceny, které jsou mnohem vyšší, než jsou ceny stanovené ve smlouvě s Gazpromem. Uniper proto dnes předložil německé vládě žádost o podporu. Britský řetězec barů Wetherspoons zveřejnil plakáty s obrázkem Borise Johnsona coby klauna s textem Neobsluhujeme klauny, to znamená, že tam neobslouží Zelenského ani všechny zaměstnance Bílého domu. Podíváme se do vesmíru. Teleskop Jamese Webba pořídil nejhlubší infračervený snímek vesmíru. Jsou na něm jeho vzdálené úseky, které vědci dosud neviděli. Snímek byl zveřejněn na webu NASA. Byl vyroben pomocí jemného polohovacího senzoru a skládá se z 72 expozic pořízených během 32 hodin. Snímek byl pořízen v testovacím režimu. Podrobnější fotografie by měly být zveřejněny 12. července. Generálmajor amerického letectva Cameron Holt řekl, že Čína nakupuje moderní zbraně 5x a 6x rychleji než USA. Podle generála čínská armáda předčí americkou také, co se týče efektivity manipulace se zbraněmi. Utratí asi $1 v porovnání s našimi $20 a dostávají stejný výsledek, přiznal Holt během kalifornského summitu. Holt zdůraznil, že Spojené státy mohou prohrát závody ve zbrojení
pokud Pentagon nenajde způsob, jak snížit cenu zbraní a urychlit řetězce dodávek oblasti obrany. Generál vyzval americké úřady k reformě systému financování nákupu zbraní, navrhl okamžitě zjednodušit vyřizování zbrojních objednávek. Německo zažívá nejhorší hospodářskou krizi za posledních 50 let. Největší ekonomika EU musí kvůli energetické krizi omezit dodávky teplé vody a elektřiny. Důvodem je podle Financial Times nedostatek ruského plynu a problémy s jeho dodávkami. Nyní je situace více než dramatická, říká Axel Daschkow, šéf Federace bytových podniků Německa. A nyní se podíváme do parlamentu. Tomio Okamura se ostře pustil do Fialy. Chce dávat miliardy na obnovu Ukrajiny místo, aby pomohl našim občanům se zdražováním. Kde je premiér Fiala? My ho vidíme pořád někde v zahraničí a například tento týden v pondělí na konferenci ve švýcarském Luganu jsme slyšeli jeho vyjádření. On se vůbec nevěnuje České republice a našim občanům. Vláda Petra Fialy chce dávat z našich peněz miliardy na obnovu Ukrajiny místo, aby pomohla našim občanům se zdražováním. Pondělí v Luganu premiér Fiala místo, aby řešil problémy českých občanů a organizovaný zločin v jeho vládě, tak český premiér říká, že prioritou číslo jedna je pro něj podpora Ukrajiny, její poválečná obnova, prohlásil lídr SPD ve sněmovně. Evropa se snaží nahradit ruské energetické zdroje, ale to povede k vyšším cenám, uvedl ruský prezident Putin. Sankce proti Ruské federaci výrazně poškozují ty, kteří je zavádí. Rusko se zaměří na budování infrastruktury pro diverzifikaci vývozu plynu a ropy na jih a východ, dodal Putin. Ruské energetické společnosti by podle ruského prezidenta měly být připraveny na ropné embargo v rámci sankčního balíčku EU. V Praze u Strakovy akademie probíhá protivládní demonstrace. Protestující se obrátili na prezidenta Zemana, aby odvolal vládu Petra Fialy a stanovil vládu odborníků, která by vedla zemi až do parlamentních voleb v roce 2025. Scholz nedokázal vysvětlit potřebu sankcí proti Rusku. Německý kancléř Olaf Scholz během pořadu na televizní stanici ZDF reagoval na výzvu diváků promluvit si s Rusy. Německý pár Scholzovi řekl, že vzhledem k současné situaci ve světě se jejich malý podnik nachází na hranici krachu, protože ceny energií a surovin prudce rostou. Pokud je Rusko vlastně naším jediným dodavatelem energetických zdrojů, Německo nemůže ukládat takové sankce proti státu, na kterém závisí a neustále přilévá olej do ohně. Na to Scholz odpověděl pouze to, že rozhodnutí o protiruských sankcích v Německu neučinili samostatně, ale společně s mnoha státy v Evropě a ve světě a bylo to uděláno tak, aby škoda pro nás nebyla vyšší než pro ostatní. Poslední informaci se podíváme do Holandska. Nizozemská právnička říká, farmáři stojí v cestě plánům velkého resetu. Likvidace zemědělství, přechod od masa k hmyzu a masu umělému, vyvlastňování půdy a vybíjení stát. Vše se nyní přesně v souladu s plány velkého resetu děje v Nizozemsku. Další země mají následovat. Neboť cesta, kterou se vydá jedna země EU, je připravena i pro ty ostatní. Údajná nutnost omezit produkci CO2 je výmluva, které dnes věří již jen ti největší hlupáci, stejně jako pohádkám o údajném globálním oteplování. Jednoduše pro plnění plánu velkého resetu, podle nichž by neměl nikdo nic vlastnit, je třeba začít lid zbavovat majetku a logicky se začíná u zemědělců, kteří údajně díky svým stádům produkují příliš mnoho dusíku, ale především díky vlastnictví půdy konkurují globálním elitám, které nyní zemědělskou půdu ve velkém vykupují.
Za vyvlastňováním však stojí také potřeba zajistit co nejvíce pozemků pro výstavbu různých migračních center a dalších zařízení pro novoevropany, což ostatně potvrzují i sami farmáři, jimž byly farmy vyvlastněny. Tucker Carlson z Fox News se ve svém pořadu zeptal politické komentátorky Evy Vardinger-Brukeové, o čem jsou protesty zemědělců v Nizozemsku. Je to velmi jednoduché, vláda krade zemědělcům půdu pod rouškou vymyšlené dusíkové krize, odpověděla. Poukázala na to, že oznámená opatření týkající se dusíku způsobí bankrot většiny zemědělců a tak vyrážejí do ulic, blokují distribuční centra, blokují dálnice, brání se. Je jasné, že vláda to nedělá kvůli dusíkové krizi. Dělají to proto, že chtějí půdu zemědělců, aby tam mohli ubytovat přistěhovalce, tvrdí Vardinger-Brukeová. Vláda chce také půdu, protože zemědělci se dostávají do cesty plánům velkého resetu, které pro nás mají připravené. Dále řekla, že policie reaguje na protesty neuvěřitelně agresivním způsobem a dokonce střílel na 16-letého chlapce. To by se nemělo stát ve svobodných západních zemích a přesto se to děje. Zdůraznila, že celý svět by měl podporovat nizozemské zemědělce. Může se to stát i vám. Jisté je, že u farmářů se to samozřejmě nezastaví. Záminka pro vyvlastnění se vždy najde. Nyní je důležité, aby se holandští farmáři nevzdali a samozřejmě by se k ním měli přidávat i další zemědělci ze zemí EU, neboť dříve či později se to dotkne všech. Jim nejde pouze o likvidaci dobytka, ale o vyvlastnění půdy. Jak již víte, tak s demonstracemi již začali i zemědělci v dalších evropských zemích, například ve Španělsku, ale také v Itálii. Článek je z portálu pravdivě.eu. Vážení a milí posluchači, to byla také poslední informace z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a taky se mějte moc fajn a brzy naslyšenou.